Krajka nebo kůže? Krajka. Oboje. Knoflík nebo zip? Zip. Knoflík. Minulost nebo budoucnost? No, tak tady mám dilema. Přítomnost. Mat nebo lesk? Mat. Jazz nebo rock? Rock. Oboje. Zima nebo léto? Léto. Oboje. Extravagantní nebo přirozená? Přirozená. Přirozená. Romantika nebo vášeň? Oboje. To se nevylučuje? Chůze nebo běh? Radši běh. Pochod v růžové. Žijeme v mužském nebo v ženském světě? No, obávám se, že v mužském. Asi spíš mužském a chtělo by to být ženského. Jedno kouzelné přání? Naivní přání, aby všichni lidi měli rozum. Abych těch přání mohla mít mnohem víc. Jsem si přátky jako dítě, jsem si říkala, že to tím obelstím. S kým na pochod? S partou kamarádek. S kýmkoliv, kdo bude v pohodě. Kdo bude mít to srdce na dlani.